Jsem moc ráda, že ve studiu už se mnou sedí herečka Petra Hřebíčková. Ahoj. Ahoj. Vítám tě tady. A jsem taky ráda, že jsi odskočila od plotny, takzvaně, že si teda opustila malou Mariánku. Jak se jí daří? Daří se jí teď úplně nejlépe, protože Mariánka je v péči svojí babičky, takže má tu, tu, nejlepší péči. Jsem moc ráda, že ti osud tak jako zařídil, že máš u sebe už teďka ženskou no to <laughs> <jo>. mužské domácnosti. <laughs> jo, moc já jsem ráda. si nestěžovala ani předtím. Oni i ti chlapi jsou super. Jo. Ti malí, i ten velký je taky. Super, <laughs> ale tak samozřejmě já jsem tvrdila, že je mi to úplně jedno, jestli se mi narodí chlapec nebo děvče, hlavně, ať je to zdraví a myslela jsem to úplně smrtelně vážně, ale je pravda, že když mi řekli, že to bude holčička, tak, tak podvědomě to tělo zareagovalo tak, že mi prostě vyhrkly slzy štěstím. tím, hmm. Že to je a nechala si to řící... říct pokaždý. Jo, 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 Nechtěla si překvapit. No, to jsme nevydrželi. Mně to přišlo takový zvláštní v tom, že to vlastně všichni okolo vědí, ti lékaři a, a na ultrazvuku a, a jako dělá se, že se to neví, tak my jsme to dávkovali postupně, to mm -hmm. štěstí. Co dcerka dělá s tatínkem? Přece jenom ty holčičky jsou na tatínky, už se to nějak projevuje? Asi je moc brzo ještě. Je, je docela brzo, ale je pravda, že tatínek začíná hodnotit ostatní malé holčičky, který si dříve nevšímal. A nemyslím to nějak pedofilně propoháživé. Ne, prostě říká, je to je ale hezká holčička. A to jsem od něj v životě předtím neslyšela, takže začíná pokukovat. Potom, že je to vlastně fajn mít dceru. Já jsem si myslím, že byl hrozně šťastný, že má dva kluky. Je jako chtěla prostě ty, ty syny, a tak prostě Marianka je obrovský bonus a takový naše štěstí. No. A ty pocházíš ze tří dětí, tak myslím, že podvědomě ti to vůbec nějak nepřišlo divný, že Ne, divný se... mi to nepřišlo, ale je pravda, že my jsme trošku teda začali později než naši rodiče. No. Takže tam je to malinko, tam podivnost už je, ale v dnešní době se to ale až tak jako... to, to není zase. Nejsme až tak výjimeční, ale... Říká se, že jedno dítě, žádný dítě, což mě vždycky hrozně popuzovalo, hmm. protože že já mám jedno dítě. Hmm. Mohla bys to nějak komentovat? Můžu. Komentovat, jestli to tak je opravdu. <laughs> já to hrozně ráda okomentuju, protože my jsme bydleli v bytě, kde pod náma bydlela rodina, která měla čtyři děti, v tom dva plus jedna. A pan soused, když mě viděla s druhým bříškem, tak říkal, nebojte se, paní Hřibičková, největší skok je z nula na jedna. A pak už je to jenom lepší. Takže já si vůbec nemyslím, že jedno dítě žádné dítě, protože my jsme se vlastně nejvíc natrápili, nejvíc nevyspaná, nejvíc unavená jsem byla s tím prvním, protože mm -hmm. to byl jako největší šok, že jsem musela opustit divadlo, byla jsem vlastně ten život se totálně změní. No a teďka už jenom <laughs> vezmu na ty řece toho mateřství, akorát jsou ty vlny trošku větší. No, no ale je pravda, že zase jeden můj kamarád říkal, že velký zlom je mezi dvěma a třemi dětmi, protože pak už tam přichází takové věci jako malý auto, malý byt. Jo, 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 jo. že najednou a... už ty tři sedačky. Se těžko dávají do malého vozu, kde ty dvě se tam ještě vecpou, tak člověk musí změnit hodně věcí k tomu. Je to další takový, ano, je to pravda, a tím, že my jsme na to teda nebyli úplně připravení, takže je fakt, že já jsem se musela uh, i smířit s tím, že teda ještě nebudu dělat to divadlo, že vlastně ještě budu doma, ale mě to tak nějak sklidnilo, že jsem říkala, tak jo, tak jenom jsem si to potřebovala takhle nastavit a vlastně jsem se tím ještě víc uklidnila, což je docela fajn. No a Matěj začal hodně být sticha. <laughs> což znamenalo, že hodně, hodně přemýšlí. Takže <laughs> najednou jsme se stěhovali do většího bytu, koupovali jsme nový auto. To no, stěhování a... v tom stavu, jiném stavu muselo být taky dost Jo, jiné. tak byli jsme lehce nervózní, ale zvládli jsme to. No. Kde se stěhovali ze třetího patra bez výtahu do čtvrtého patra bez výtahu. A úplně jinam, nebo jenom v jednom vchodě? Je to, jiné ne, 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 to z patra do patra, bylo to jako do jiného, do jiného vchodu, hmm. do jiného domu, ale pořád ten neighborhood, to, ten, to okolí je stejný. A byla jsi hned na začátku třeba u toho prvního dítěte to je taková ta příručková maminka, četla jsi zhodně, bála ses, nebo dneska už je to jako jedno? Něco jsem četla, ale nejsem až tak taková, úplně příručková, ale samozřejmě něco jsem četla, protože i ty, většinou ty ma maminky radí, že jo? a ty hmm. maminky byly daleko, což jsme samozřejmě byli pořád na telefonu, ale eh, to by docela chybělo, tyhle eh, rady zkušený. Uh, i když mi radili přes ten telefon, ale Matěj teda, ten bylo byl hodně na tom internetu a ten to všechno viděl nejlíp, jak ji mám držet a podobně, takže ten hodně radil. <laughs> Ale za chvilku se to tak nějak stmelilo jeho rady s mojí intuicí a dali jsme to dohromady tak nějak normálně si myslím, že to nepřeháníme. Já ještě u toho mateřství chvilku zůstanu, protože to je teď tvoje taková velká vizitka. to je to moje i téma, takže je já to ně... tvoje téma. <laughs> <laughs> Mimochodem také jsem měla tvůj předposlední film, myslím, byl film Matky, takže k těm se taky dostaneme. Ale ty jsi se ukázala asi dva měsíce po porodu na premiéře a všichni byli pav z toho, jak vypadáš. A je to po třetím porodu. Samozřejmě, je to asi taky tím, že běháš a ne, úplně se neválíš, že? No, nicméně, se, no. <laughs> nicméně, myslím, že si mnoho žen dostala trošku do deprese. Tak. Ne, ne, vůbec ne, milé ženy. Je to tak, že já mám teda krásnou fotku, ale nemám úplně, jak se řekne slušně. Odvahu třeba na Instagram, ale nejradši <laughs> bych to udělala, jak to vypadá před tou premiérou doma, jo, aby <laughs> se všechny ty ženy úplně uklidnily, že prostě. <laughs> uh, mám skvělou stylist, stylistku, která Šárku Štursovou, která mě prostě. Vybrala šaty, který nepodtrhnou to, co je, není třeba podtrhnout, a potrhnout to, co je třeba podtrhnout. Da, další dámy mi nalíčili a opravdu nebojte se, že mi normálně jsem. Normálně oplácaná ženská po porodu, která prostě si potřebuje taky trošku pomoct, aby to vypadalo nějak dobře. A měla to tak vždycky po tom prvním, druhým. Ty můžeš hodně srovnávat. Jako po tom porodu, jestli, to. jestli vlastně po prvním to nešlo tak rychle, po druhém si točila film, tak si uh, i trénovala, myslím, film přes prsty, tak to už bylo takový. Je je fakt, že takže tak ty měla. první tři měsíce jsem taková vždycky oplácaná a uvidíme teďka, jak to bude vypadat, ale je, po tom půl roce už, už začínám být jako hubenější a mě teda, já hodně kojím. <laughs> jako mě miminko zapláče, tak já ho nakrmím. <laughs> Což už teďka se projevuje na Mariánce, protože je docela, docela už statná. A, takže asi nastrojíme nějakou dietu. Já si myslím, že i to kojení docela prospívá. A prostě člověk se nezastaví. No, takže... Mimochodem, co bráškové na ní? Bráškové jsou skvělý. Ten nejstarší to je takový velký mazel, takže ten si furt pořád si chce chovat. A ten mladší, takový rozumbrada, který ten si dává odstup a ten si taky hledá to místo na té planetě, protože není ani teda nejstarší a není ani ten nejmladší tak ten si dával trošku odstup, ale má ten velký vzor ve starším bratrovi, takže opakuje po něm to, že Mariánka je rostomilá, už to neříká tak procítěně, ale a říká to <laughs> a nachází si k ní cestu a myslím si, že jeho to začne bavit, až ona bude mluvit, že se budou povídat. Já si dovolím ti připomenout rozhovor z roku 2012, ve kterém si řekla, pokud bych měla rodinu a děti, tak budou pro mě vždycky na prvním místě. To jsi řekla v roce 2012. Takhle je do... ta realita stejná. Je stejná, no. A to že jsem měla odvahu takhle mluvit do budoucna. Ale měla jsem to asi v sobě a je to taky tou rodinou, ve které jsem vyrůstala, že tam pro ty moje rodiče to byla priorita a nějak to mám jako taky ten vzor a pro mě jsou samozřejmě priorita. Já myslím, že pro většinu rodičů. Hmm. A byly ty představy stejný? Oh. Co, když to srovnáš s tou realitou? těžko říct. No, já jsem si spíš neuměla představit, jak se to dá všechno zvládnout. Tak teď už si to... No. Teď se zjišťuju pomalu, jak se to nedá zvládnout. <laughs> Už jsme tady zmínili film Matky. Mm -hmm. který měl premiéru v létě. A tam vlastně hraje Žedviku, která pomáhá všechno si sdílet s kamarádkama, ty pomáhají, protože si neustále spolu povídá, všechno sdílí. Máš někoho takového? Eh, Je pravda, z... že okruh těch přátel se trošku měnil. Jakmile jsem opustila divadlo, tak ti nejbližší přátelé, vlastně kolegyně z toho divadla, tak pomaličku prostě jsme začali mít jiné životy, takže teď mám nejbližší přátelé a to jsou, to jsou rodiče kamarádů mých dětí. <laughs> Ale naštěstí jsme se sešli, že vlastně máme i podobný um, pracov, pracovní, hmm. vlastně taky dělají u filmu, takže máme, máme jako podobný věmy a, a takže mám určitě rozhodně kamarádky a je to strašně důležitý, protože jsem pochopila, že není třeba úplně všechno jako sdílet s tím mužem, že to po nich po chceme, po těch mužích. Ale je moc ne. A no, jako <laughs> je zatěžujeme vlastně jako asi věcma, na který úplně nemají čas. Takže je super si to říct s tou kámoškou. No. <laughs> ty jsi tam hrála maminku dvouletého chlapečka, mm -hmm. jestli se nemýlim. A to už mohl hrát tvůj syn? Ne? Ano, my jsme měli tehdy tři roky, ale my jsme se nějak rozhodli, že nebudeme ty děti úplně do toho vpouštět, do toho filmového světa. Takže ta myšlenka byla. Jo, jo, ta myšlenka byla hlavně teda uh, s, s od tvůrců. Mm -hmm. Mě ptali, jestli bych nechtěla tam použít Mikuláška, ale já tak vím z vlastní zkušenosti, že je pro mě příjemnější, uh, protože já jsem sama nervózní z těch dětí, mm. uh, aby měli tu péči a nerada je týrám. A oni prostě musíme je přinutit k tomu, aby dělali to, co je potřeba a potom já ji odevzdám ty mamince a ta maminka s nima může být a já bych měla točit, tak by s nima zase musela být chůvám, bylo by to prostě složitější. Hmm. A určitě už teďko hraješ ty maminky lépe, když ty děti máš, než když si je neměla. Já nevím, protože já jsem hrála maminky i předtím a zase jsem měla jako, jako materský deficit, takže já jsem si to na nich docela <laughs> zaplacávala jsem tu díru ve <laughs> svém osobním životě tím, že jsem hrála tu maminku, takže mi se to hrálo hrozně dobře, i když jsem ty děti neměla. Myslím si, že to není až tak velký rozdíl. Říká krásná maminka, trojnásobná herečka teda trojnásobná maminka, herečka jen jednou, Petra Hřebíčková. V blízkých setkáních dnes sedím s herečkou Petrou Řebíčkovou. Nerada bych opomněla film Zbožňovaný, kde si se právě ukázala, všichni byli pav, už jsme o něm mluvili, a tam hraješ dceru Jiřího Bartošky. Mm -hmm. Tak jaký to je? Jaký je Barťák, řekni. Je skvělý, je samozřejmě strašně charismatický, je pořád hrozně krásný a je vtipný a vůbec nemá potřebu se nad někým povyšovat. to. Všichni ti to závidíme, samozřejmě. No, děkuji, já jsem se taky záviděla. I s <laughs> jsem si záviděla. Určitě. Vy tam řešíte takovou zapeklitou situaci, kdy mezi manžele vstoupí třetí osoba. Je to asi legrační, <laughs> ale v životě <laughs> to je, moc to ne. Ano, no. je to takový tragikomický. Jak pro koho je to legrační? Jsem ráda, <laughs> že jste to nikdy v životě řešit nemusela ani u svých Rodičů, nikdy no jasně, sebe, samozřejmě že že, že, člověk je, že člověk je rád je to druhý film Petra Kolečka uh -huh. a ve druhém hraješ respektive jeho režijní práci bych takhle řekla, uh -huh. jo, protože on toho samozřejmě napsal mnohem víc jak je to možný? <laughs> Zdejte, je to evidentní, Petra? že se mu líbíš No tak snad jo, a možná je to tím, že jsme si asi sedli i lidsky, samozřejmě, to se tak říká, ale je to pravda. Mě baví jeho humor, baví mě i jeho vlastně jako jemná povaha, ač, ač se to nezdá. A, a, a nikdy bys to nemyslela, ale on je vlastně v tom docela hodně pokorný v té režii. A mě to baví, že si s ním můžu o tom naprosto otevřeně povídat. A cítím se vlastně pod jeho taktovkou hrozně uvolněně, což já strašně potřebuji. Takže to je no, super. a to je velmi zajímavé, protože oni vlastně ty jeho scénáře, když bychom měli brát různé i internetové seriály, i filmové, mm -hmm. i televizní, tak jsou vlastně velmi drsné. Ten humor mm -hmm. je hodně na hraně. Jo, jo, jo. Ale v té režii takový není. No. Tady. Jo, nebo... No, je, je, Jak pracuje? To, to se těžko tak se. srovnává. No pracuje, pracuje opravdu velmi otevřeně, že, že není není jako nějak direktivní, že prostě je opravdu otevřený uh, tomu co co přichá, co přináší herci a nechá si i poradit, ale myslím si, že pořád uh, není jako rozmělněnej úplně, že jako prostě tím, že to napíše, takže ví, co chce takže nějaké ty hranice má, ale v tom, v tom se dá jako dobře, dobře variovat. A viděla bys tam nějaký posun třeba od toho prvního filmu, kdy to bylo úplně první a teď už po druhý zkušenější, už zkoušel třeba jiné věci? Já to úplně nedokážu takhle hodnotit jako nějaký styl ty, ty práce, ty tvorby, ale myslím si, že on sám byl sebevědomější a tím byl třeba i klidnější. Na ten film přes prsty, to už jsme taky ho zmínili, že, že si měla malé druhé dítě, mm -hmm. tak si musela trénovat být volejbal mm -hmm. tři měsíce intenzivně, jo. což ti asi taky pomohlo v té postavě? Asi trošku jo, určitě jo, hlavně to zpevnit, mm -hmm. protože on člověk tím běháním a staráním se o děti tak nějak třeba schodí. Bohužel jako v tomhle věku už žen tak je to, tchyně moje říká, musí si vybrat buď břicho, nebo obličej, mm. <laughs> takže my jako buď vypadáme jako propadle a staře v obličeji, ale nemáme aspoň to břicho a když jsme trošku opláceni, tak zase jsme hezčí v obličeji. Takže jsme si musíme vybrat. Eh, nicméně mě to eh, hlavně udělalo dobře i psychicky, protože já jsem měla eh, takovou jako výmluvu, že musím na ten trénink. Protože sama bych si to asi úplně neprosadila. Jako prosadila bych si to, ale eh, sama jsem neměla eh, nějak asi chudě jako opouštět tu rodinu jen tak uh, pro sebe. Takže mě to hrozně bavilo, ty tréninky, já jsem se strašně z toho těšila a doufala jsem, že mi ten být volejbal i zůstane, že jsem, že jsem hrála i později, ale záhy jsem otěhotněla, takže... no, opět. <laughs> Se ti to samo uh, Dost často ve filmech partneříš s hercem Jiřím Langmajerem. Ano, ano, Co se ti na něm líbí? <laughs> To by mě zajímalo. Dobře, tak. Mně se taky na něm líbí smysl pro humor. Baví mě, jak o sebe pečuje. Jo. To, to, mě, to mě vždycky fascinuje. A říkám si, že bych se teda jako žena měla nad sebou zamyslet, že mi povídá o Ostravě o a o, o krémičcích a o všem možném. A vždycky přinesla něco nového, takže já jenom zírám a říkám si, sakra, jako měla bych se fakt o sebe víc strát, takže to mě fakt baví. No a on je zodpovědný pořád na to, jako, jak moc točí, tak pořád umí ty texty a je to jako neuvěřitelné. A u vás doma ho mají taky rádi pořád ještě? Jo, já myslím, že <laughs> jasně. Dobře, takže vám to dovoluju, můžete partneři dál, pak vám to spolu sluší. Jo, e, potom ještě... v pohodě. Jsem v pohodě. <laughs> e, pak si měla ještě jednu premiéru, tu bychom možná taky nemuseli opomenout, a to byl film Prvok, Šampon, Tečka a Karel. Mm -hmm. Měla si toho hodně, měla si tři filmy během jednoho léta. No, to tak vypadá, protože tady v Provokově jsem měla opravdu jeden den a to snad ještě půl den, takže tam, tam to byla malá rolička, ale mně se hrozně líbil ten scénář. Mě prostě baví, jak uh, Patrick Harto píše a uh, byla jsem strašně ráda, že, že ho můžu vidět i při té režii, protože jsem viděla, že on fakt je to profik, který. Neodpustí, jako faleš nebo hraní, prostě je dobrý. Takže to bylo skvělé, že jsem mohla být u toho a vidět, jak pracuje. No, to vypadá, že máš samou premiéru, pořád jsi někde v Basku, do toho máš tři děti. Mnohé maminky si mohou říct, teď ona se o ně vůbec nestará, co to je za život, tak pojďme to vysvětlit, jak se u nás natáčí a co se teď stalo během té pandemie, že třeba některé ty filmy byly takzvaně ve frontě. Ano, to když se natáčí, tak se natáčí třeba 21 dní, pokud je to velká role, opravdu tak 21 dní. Opravdu mám chůvu a točím a je to třeba náročnější pro celou tu rodinu, ale je to 21 dní. Mezitím možná si odskočím na nějakou zkoušku kostýmovou, ale potom jsem prostě zbytek těch dní, jsem s těmi dětmi já. Takže, a, a to potom, mluvíme o hlavní roli. To mluvíme t... o hlavní roli, tak. přesně, že to menší role, tak je to třeba 9 dní nebo 10 dní. Samozřejmě tam je nějaká příprava, ale to můžete dělat i doma. Uh, takže ono to vypadá takhle, že člověk není vůbec doma s těma dětma, ale není to pravda. A myslím si, že jsem doma víc než kterékoliv lékařky a, a nebo dámy, prostě, které pracují v obchodech a podobně. Že, že vlastně to, to naše povolání je takový variabilní a tím, že nes, jsem ještě neskoušela v divadle, takže jsem pak hodně doma. Mm -hmm. uh, já, jestli můžu, tak bych teď hupsla zase úplně na začátek, protože teď jsme mluvili o filmech, které jsou úplně nové. Mm -hmm. A když bych se zmínila, vím, že se o tom několikrát už mluvila, obsluhovala jsem anglického krále, mm -hmm. uh, což bylo pro tebe asi možná zlomový, bylo to takový první. Tak uh, jaký byl Jiří Říká se o něm, že byl laskavý, nebo že je laskavý, ale na tebe asi musel, když chtěl, aby si se svlékl. Byť. Byl naprosto laskavý, byl opravdu to, to bylo. Ne, že by mě to překvapilo, ale člověk má obrovský respekt, k, k jako naprostá elefka, neskušená holka ze Zlína, tak jsem měla samozřejmě jako velký respekt a který se okamžitě rozplynul, protože um, i jeho i casting s ním nebyl prostě, byl velice příjemný, protože on si se, se mnou jenom povídal já jsem byla zvyklá na castingy, hmm. že člověk se naučí nějaký, nějaký, text a pak to tam řekne úplně špatně a je celý sešněrovaný a, a, v křeči. A, což co okamžitě, on si se, se mnou jenom povídal. A zaznamenávala to kamera, aby tě viděl ano, na kameru. A, a takhle se vlastně mě vybral no. na základě toho. Takže to je z těch režisérů, myslím, že to má i Honza Hřeběk, který, který prostě vybírají ty lidi podle toho, co vyzařují, jakým způsobem třeba přemýšlí, jak se cítí člověk v jejich společnosti a proto oni taky dokáz, dokážou a Jiří se dokázal obsazovat třeba i neherce, úplně skvěle. Uh -huh. Takže to si myslím, že takže mně to přišlo hrozně příjemný a i fakt, že já jsem tam měla velké obavy, že by to byla první role, kdybych se hnedka svlékala a měla jsem strach, že bych zapadla do nějaké škatulky té hračky, která se svléká, mm. což se vlastně v podstatě stalo. <laughs> Takže hned volali, <bylo> <laughs> ale... další produkce, že by chtěli. Ne, to ne, ale, ale už jsem jednou jsem slyšela, přece tady si se svlíka, tak nedělej tady fóry, mm. tak to ne, to, to jsem opravdu teda, tráskala dveřmi. Ale, ale, on byl velice příjemný a vysvětlil mi, že pokud se budu stydět, já budou se stydět i ostatní, já se uvolním, bude to v pohodě a že to hlavně mě uklidnilo v tom, že to nebude nic lascivního a že to bude prostě působit velice hezky, esteticky. A mělo to svůj význam v tom filmu? No samozřejmě to v první řadě. Jenom mě na celé té situaci pobavila, to je maminka velmi, která si to samozřejmě řekla, konzultovala si to s rodiči a maminka ti na to údajně řekla jdi do toho a užij si to. Tak jak se dá užít nahota před celým štábem, který čítá 50 lidí? Dá se uvolnit, dá se to užít? Jo, tak já jsem na to šla takovou tu, jakože humor za každou cenu, jak tu křeč přeběž, ještě větší křečí. <laughs> Takže humor, ten prostě působil skvěle a Jiří Mencel humor má taky takový jemný měl. Um, takže humorem. A je fakt, že nejhorší bylo prostě nejhorší je vždycky ten první moment. To je jako když si na pláži poprvé slikneš do plavek, prostě je ti divně. <laughs> A včer, jako na konci července už chodíš v pohodě po pláži. No, ne, ty, ne, na tom, no, Tam mě nikdo nezná, to toho stábu. No dobře. <laughs> Vezmeme to, tak, že si to, trošku, no. Zvykne. Není to samozřejmě úplně nic příjemného, ale člověk se na to psychicky připravuje. Nemůžeme opomenout divadlo, protože jsme se hodně bavili o dětech a o filmu, který k tobě poslední leta hodně patří, protože, jak jsme říkali, že už sedm let je to, jak když jsi let? teda nehrála mm. divadlo, nechybí ti to? Hrála jsem, ale neskoušela, neskoušela. jsem sedm let. Hrála jsem jenom představení, která mi ještě zůstala ve Švandově divadle, které jsem neskoušela před otěhotěním, a to je Hamlet a Kraj Baby Kraj. Tak teď to vypadá, že snad v prosinci, v prosinci si ještě zahraju Hamleta než půjde v únoru do Derniery. Tak na to se moc těším, ale chybí mi divadlo, chybí, ale... Asi vešla do divadle v angažmá, nebo jsi tam to jenom jako ne. host? Už, už ne. ne. už ne. A co bylo důvodem odchodu? Nebo no, ty děti. Ty děti, <laughs> aha. Já jsem si myslím, to no, tak mohla si zůstat, víc, mohla si mít stravenky nějaký, ne? Nebo něco no tak já jsem měla vytlíva? smlouvu na určitou, aha. samozřejmě, tak, ale Hrbek mi nabízel um, další smlouvu, ale já jsem přemýšlela nad tím být v angažmá s, s těmi dětmi, že to asi už by úplně nešlo, protože mm -hmm. ten plat prostě bych dala ty chůvě. Takže jsem tak dala najevo, že asi časem bych z toho angažmá vystoupila, tím pádem už jsme to Dál, no. Když bych se vrátila do Zlína, tak ti kdysi do Gombár řekl, že, ty, že bys byla výborná Mariša, ale až za 23 roky. V té době, ne? Jo, nez, za že, pár let. No. No, no, že jako za pár let, dva, tři roky. Je to dostatečná doba, co se tak změní v ženě za dva, tři roky? Já hečce. nevím, to věděl on. <laughs> a stalo se to? No, stalo se to tak. Já jsem nehrála Marišu a pak si mi za ty dva, tři roky hrála. Takže... A získala si za ní a, ano, ano. Byla jsi překvapená velice? Byla jsem překvapená samozřejmě, uh... Co, co na to říct. Hmm. No, ten zlím byl úplně skvělá, úžasná štace a já bych to doporučila všem vycházejícím hercům a herečkám si dát na chvíli oblast. Samozřejmě je to schoda strašně moc okolností být na správném místě, ve správný čas, aby tam byl dobrý soubor, aby tam aby člověk byl samozřejmě obsazovaný, to je důležité, hmm. můžete stát i na oblasti. Ale mě to hrozně moc dalo v tom, že to oblastní divadlo je pestřejší v žánrech, že jsme okusili jak muzikál, tak, tak samozřejmě komedie, dramatické klasiky, melodramata dokonce. Mm. Je tam malá scéna, divadelko v klubu, takže všechny možné z velikosti těch, těch scén. A tam jako velice kvalitní a je pořád velice kvalitní soubor, takže já jsem to, to hrozně užila. Já vím, že o té oblasti, nebo konkrétně o tom zlínu hodně ráda a hezky mluvíš. Mm. Je, máš někdy čas tam zajít se podívat na nějakou premiéru mm. ještě na kolegy. Vůbec, vůbec jsem tam nebyla snad 7-10 let. Mm. Nebyla jsem na žádné premiéře a hrozně ráda bych, ale nějak jsem mi. Jí hůř opouští ty děti. No. Prá čekám, až bylo trošku větší a oni se rodí další a další malinký. Což a je skvělé. Když ty si odcházela, tak si ale odcházela vlastně hodně do neznáma. To, že odcházel i do Gombár, tak mm. neznamenalo, že tě někam do Prahy vezme. Ne, ne, že no. ti takzvaně hodila, Muselo to být těžké rozhodnutí. Jo, bylo to těžké rozhodnutí hlavně v tom, že jsem tam prostě měla srdce v tom zlině. Já jsem si myslela, že tam jsem schopná žít. A i tím, že jsem z Moravy, tak neměla jsem úplně ambice být v Praze a je pravda, že toho velkoměsta jsem se trochu bála a i teď mám někdy takový stavy, že si říkám, že jestli je to jako v pořádku být se třema dětma uh, úplně jako v centru Prahy, mm. uh, protože jsem prostě vyrůstala na, na malém městě, takže jsem mi hůř uh, na to zvyká, ale... Už jsem se zvykla. Takže jsem, ale odcházela jsem nějak s tím, že jsem vlastně sama za sebe a že nemám úplně co ztratit a musím teda říct, že pro mě byla velká, nebo je pořád velkou devízou to, že mám velkou stabilní rodinu, myslím tím svoje rodiče a sourozence a neměla jsem jakoby strach o život, jo? Že <laughs> nebo měla... o živobytí. Nějak jsem v tomhle byla silná jako člověk a za to moc děkuju, jako riskovat, že člověk se nebojí riskovat, no, potom že jsi prostě stabilnější. Ano, tak se vydá, že hlady neumřu, že prostě, když jako nebudu mít fakt práci, no, tak půjdu do Hodonína. <laughs> <laughs> Tam mě nakrmějí. <laughs> Zdravíme do Hodonína. <laughs> ano, <laughs> samozřejmě. V blízkých setkáních si dnes povídáme s herečkou Petrou Řebičkovou. Právě jsme byli u divadla a mě zajímá úplně tvůj začátek, kdy jsi dělala příjmačky na jamu. <laughs> e, protože jsem se dočetla, a to nevím, jestli je pravda, že tě nikdo nepřipravoval a že jsi připravila dialog dvou žen. Mm -hmm. Je to pravda, zbrouka mm -hmm. v hlavě. Mm -hmm. A že oni z toho byli tak v šoku, že tomu vůbec nerozuměli, že to, protože většinou, pro posluchače naše, no. aby věděli, se většinou připravuje monolog. To znamená, že ta herečka tam mluví sama. Ano, no, to je taky díky tomu, že jsem jako vlastně nebyla až tak dobře připravená, <laughs> že jsem vůbec nevěděla, co jako skýtá divadlo a že bych měla jako načtených milion jako divadelních her a z toho si vybírala. Takže tahle moje nevědomost vlastně mi pomohla, protože si říkala, <laughs> tak co já udělám. Tak jsem byla na představení Brouka v hlavě v divadlech, ne v divadlech Pražských, městském divadle Brno, u tehdy. A tam bylo tohle představení, já jsem měla program, ve kterém byla prostě divadelní hra, tak si říkám, to je docela zajímavý udělat si dialog. Ale to taky vzniklo tím, že pan profesor Karlík, když jsem byla na dní otevřených dveří, tak říkal, že si můžeme připravit i dialog. Aha, a myslel to tak, že je. se můžeme někoho samozřejmě jako přizvat. <laughs> Ale mě si nechtělo si někoho přizvat sebou, tak jsem si ho udělala sama ten dialog a docela mě to bavilo. Takže jsi přeskakovala ze židle do židle nebo no. z místa na místo, takhle vyloženě, jak si to představuje? Nějak, nějak tak to bylo, jo, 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 přeskakovala. Nebo se jenom otáčela hlavu a oni se docela smáli a já jsem byla strašně překvapená, čemu se smějou. Jsi vůbec nechápala, že jsem vtipná, třeba. <laughs> a je to jsi i vtipná smály. hra, samozřejmě, brou v hlavě, určitě. No. Tvůj muž pochází z hereckého prostředí, ano. a ty ne. Ty vůbec. No. Myslíš, že pro ten začátek té kariéry nebo takovéto to prostředí, ve kterém člověk vyrůstá, je v něčem dobré? Nebo je ta startovní čára úplně stejná, myslíš? Myslím si, že stejná není, ale vlastně já to asi nechci úplně nějak hodnotit, protože si myslím, že to strašně záleží taky rodina od rodiny. Ale myslím, že to je jednodušší v tom, že člověk, který nepochází z herecké rodiny, tak může překvapit. A to je příjemnější. A myslím si, že ty děti prostě z hereckých rodin to mají těžší. Že se o nich něco očekává a, a nebo naopak je někdo srovnává s těmi rodiči. Já jsem docela ráda, že tohle jsem vlastně neměla. No. <laughs> Což tvoje děti mít budou. Což <laughs> děti mít budou. <laughs> to už jsme si zabařili takzvaně. Bo jsme trošku zavařili. tak Tak uvidíme, tak třeba vůbec nebudou chtít jako jít do to, touhle cestou. To bys byla určitě radši, vidět, jako každý Ne, herec. vůbec nám je to je ne? úplně jedno, ať jsou hlavně šťastný. A <laughs> muž, i když možná není muž, ale má s ním tři děti, takže prosím, je muž. Je to, skoro muž. Je to, můj skoro muž. Ne, on je muž. On je muž. Jo. <laughs> s velkým je to M. skoro můj muž. <laughs> on je kromě toho, že se věnuje herectví, je také scenarista, píše knihy. Je on ten, kdo čte první tvé scénáře? Aby ti třeba pomohl s tím říct, tohle není dobrý scénář, tohle je dobrý scénář? Někdy ano. Někdy, když jsem si jistá sama, tak mu jenom řeknu, že se mi to moc líbí, ale pak jsou scénáře, u kterých si tak jistá nejsem a to si někdy nechám poradit. Teda. Jestli většinou to je u těch scénářů, kdy si myslím, že to třeba není úplně ono. Uh, tak mu to dám k nahlédnutí, co si o tom myslí a on je s tím soudem docela rychlej. <laughs> tak, takže je to spíš o tom, že jo, někdy si, když si nejsem jistá, tak si nechám poradit, ale nečetlou úplně všechno. Tak ho moc pozdravuji. Pozdravím ráda. poslední otázečku, protože už bohužel bude poledne a budeme se muset rozloučit i půjdeš Mariánkou zase za celou tvojí rodinou. E, tvoje sestra má tři děti. Ano. Tvůj bratr má dvě děti. Ano. A ty máš tři děti. Vejdete se ještě všichni k jednomu stolu třeba na Vánoce? <laughs> Jsem trošku dojatá teďka, kvůli mi. Se mý rodiny. E, moje maminka, prostě to je jak se říká kvočná, ale v tom dobrým slova smyslu, tak ta, ta už prostě ta dělá pořád kupuje nový stoly. <laughs> takže teďka už máme v obyváku, v jejím obyváku, ten stůl je od rohu k rohu. A tam se teda jako posedáme všichni. <laughs> a no, takže vejdeme se k tomu stolu. Ale ti, co sedí v čelně, tak ti se nepohnou. Tak všichni moc pozdravuju, Já jsem děkuji ještě moc. jednou děkuji. moc ráda ti děkuji, že jsi přišla. Jsem opravdu šťastná, protože vím, jaké to je. A jak říkal tvůj soused, Jedno je teda dobrý, ale pokud je to jedno, tak jestli budeš čtyři děti, pozveme tě rádi. Dám. Jo, děkuji moc krát, děkuji za pozvání. Měj se hezky. Mým dnešním hostem byla herečka Petra Hřebičková. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.